Ahoj, dnes se dostáváme k tématu obnova mysli. Obnova mysli je proces, kdy my dáváme naše smýšlení do souladu s Božím. To je klíčové proto, abychom mohli být Bohem používáni každý den. Míru obnovení svojí mysli poznáš například podle toho, jak jsou tvoje reakce podobné Ježíšovým. Pokud se s tímto dostal do rozpaků, nezoufej, ale vydej se s námi na cestu procesu obnovy mysli. To, že jsme schopni změnit způsob svého přemýšlení, je umožněno tím, čemu se říká neuroplasticita mozku. To znamená, že mozek může změnit své struktury. Ty se mění na základě toho, o čem přemýšlíme, jak přemýšlíme, co mluvíme a jak jednáme. Mozek je tvořen neurony. Ty se spojují, tvoří sítě, které vypadají jako stromy s větvemi. Po těchto cestách putují naše myšlenky. Když vyhlašujeme Boží pravdy nad sebou, například já jsem Boží dítě nebo já jsem nové stvoření, myšlenková síť, založená na Boží pravdě, se rozrůstá jako strom. Ty staré myšlenkové stromy slábnou a jsou nahrazeny. Boříme je vyhlašování Božích pravd a modlitbou v jazycích. Tak když přemýšlíme nad Božím slovem, jak praví písmo, maličké semeno Božího království se stává největším stromem naší mysli. Dále je důležité všechny lživé myšlenky, které jsou v rozporu s Božím slovem, takzvaně zajmout pod Krista. To znamená následující. Například tě neustále trápí myšlenka na tvůj starý hřích. Buď to můžeš nechat působit vinu a hanbu a odsouzení ve svém životě, anebo se můžeš rozhodnout chytit tu myšlenku, uvěřit tomu, že ti bylo odpuštěno a že jsi byl ospravedlněn a ta myšlenka nad tebou přestane mít moc. Někdy se jedná o proces, tak nemusíš ztrácet hlavu, když to na poprvé nevyjde. Je velmi důležité toto dělat, protože naše tělo reaguje na to, jak přemýšlíme. Když vám někdo řekne vtip, začnete se smát. Při špatné zprávě se naopak rozpláčete. Proto vyhlašujte Boží pravdy nad sebou, tím ovlivníte svůj mysl a tělo se nakonec přizpůsobí. Je to tak, jak píše Pavel listu Galackým. Za duchem jdeme v řadě. Duchovní věci, což je Boží slovo, ovlivní naši mysl a tělo se přizpůsobí našemu přemýšlení. A tak vás chci vybídnout. Studujte Boží slovo. Přemýšlejte nad tím, co je ušlechtilé a dobré dnem i nocí. Mluvte Boží slovo, konejte ho a učte ho další. Tím vytvoříte koloběh, ve kterém s pomocí Ducha Svatého budete mít neustále proměňovanou svoji mysl. A tím se budete Kristu podobat více a více. Čaute!